Nazdar lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Metin 2 Squad Quoru. A za kamerou jsem trochu expil, mám 25. level. A dostal jsem nový úkol, zlatá sekira. A to mi dal tam ten dřevorubec a mám získat zlatou sekiru zpět od opic. A vy jistě víte od jakých opic. Já se to trochu stěším, tak. Může mi na to. Já si myslím, že to je sakra, z dungeonu opět si myslím. A já se nevyprázdnil no to je jedno. Koupil jsem si tady nový nějaký ty věci. Já si teďka to nechci moc vylepšovat, protože že jo, stejně za chvilku budu větší level a už to nebudu potřebovat, jo. A ten meč je docela dobrý, takže já se ještě nechávám, tady za chvilku už jsou lepší, jo. Má lepší vodu, má něko damage. No nemá, má horší, ale on je plus 3 a ne plus 9, jo. Takže uvidíme. A takže já se tam jdu podívat, jestli tam vůbec jakože je. Jestli tu mapu dám sem takhle. Tak, to je ončo. Mám milion jangů, protože jsem omylem něco koupil, ale nevadí. Ale zase jsem měl hodně jangů předtím. Máme tu něco. Co jmenuje, to je 72, no, tak si myslím, že je menší. Takže toho nedáme. Tak, no, co bych dodal. Koukal jsem pěkný ohlas na minulou epizodu, to říkám skoro pořád. No, nic. Tady budu v této sérii hrát hodně za kamerou, protože kdybych to hrál všechno na kameru, tak to by bylo hrozně dlouhý a hlavně občas tady furt někdo ruší, tak musím tady být sám, že jo. Abych mohl natáčet vůbec. Takže jdeme na ně, pojďte opičky. A jo, docela jdou v pohodě. Akorát mi docela nakládají svině jedny. Čarovaný předmět, super. Co hodí? Ty šmejde opičko. On se do ní netrefil, tohle je nějaká divná. Co to s ní je? Dobrý, tak. Jo, takže asi tak, nějak, takhle. Si jich to naberu pár víc. F2, dělej, tak. To je vončo. Takže, nějaký téma. Žádný jsem si nevymyslel dopředu, takže nevím, fakt. Nevím, o čem bych mluvil. Mám dvě líky. No, tak o tom jsem zrovna mluvit nechtěl. A ne, koupil jsem si dobrý ohňový šíp, na to mi fakt pomohlo. Já chci zlatou sekiru a vůbec nevím, jestli se dá získat tady z těch, já fakt jako v Metinu nejsem moc dobrý. Jako byl jsem v něm dobrý, jsem ho hrál každý den, třeba jo, a tohleto. Takže tohleto, ty elíky vyhodíme, protože jsou úplně na hovno, bych pravdu řekl. Tak dáme si sem ty velký. Dáme si Rusko. A jdem na ně. Takže. Když si pár naberem, tak pojďte opičky, pojďte. Jo, vidíte, že jsem změnil brnko od minule. Myslím, že jsem ho ještě v minulý díle neměl. O sakra, ne, já nechci chcípnout, pryč odsaď. No, takže nic moc, co bych pravdu řekl. Nic moc, já vůbec nevím, jestli se dá získat tady, jinak tady jsem zbytečný, že jo, jestli se tady nedá získat. Kameny samý, nějaký poblázněný. Tak. Chci mít ty opičky. Takže jeden mrtvej, druhý mrtvej. Tak, kamen obsidian, tak počká, doufám, že mi tady z toho padne ta sekera. Kdyby náhodou mi tady v tom díle nepadla, tak jsem tady zbytečně, a když tak mi dolů napište do komentářů, pokud víte a hrajete Metin, tak mi napište, kdybych jinak tu tatou sekeru sehnal. A fakt jinak nevím, kde jsou jinde opice než tady. Ne, omráčený jsem, tak, pojďte. Kámen duše, ježiš, tady je takových věcí, ale to, co chci, tady není. Čili co? Jo. A nevím, proč mi nehraje. No, už to hraje. To jsme za hlas, takhle. Tak. Takových kamenů tady už mám.
nevadí, no, já to, co tady, já žiju. Sám nakládej, musím si udělat nějaký brnko lepší. Červený předmět, no to mě těší, no. Pardon, já jsem... Andr lidi, jsem zpátky. Takže... na ten úkol jsem se zatím vykašlal. A řekl jsem si, že bychom něco mohli podniknout. Ještě nevím co. že bychom mohli něco udělat, nevím co. Ne. Naženem si jich tady pár. Protože fakt, když tak mi budu rád, když mi napíšete do komentářů, že to získám. Je tam psáno od opic. Já právě že nevím, jestli tam má cenu být, protože jako rychleji se to XP buď tady nebo kdekoliv jinde se to XP mnohem rychleji než tam, takže já nevím, jestli tam nejsem zbytečně, takže když budete tak hodní, tak byste mi to napsali do komentářů. Já budu za to fakt rád. takže tak. A já nevím, kam půjdu dál expit. Koukal jsem se, někdo tam psal, no i když vlastně já nemusím mít expit, já víte co můžu dělat? Jednoduchou věc, já si můžu jít udělat koně. Jo, proč ne? Já si tady vypiju elixir, stejně neběhám moc rychle, tak kasu nám tohle. Poběžím rychlejc? Ne, moc ne. To je fakt o malinko běžím rychlejc. No tak, ale až budeme mít koně, tak budeme dělat všechno rychleji, takže aby ten díl měl, aby byl trochu dlouhý, tak si uděláme koně, pokud na to budeme mít money. Už nevím, když tak mimo let's play prodám tyhle ty kraviny samý. Nevím ani proč to sbírám, ale nevadí. Aspoň budou penízky. Teďka ze začátku je těch peněz málo, no. Uvidím, kdo je, jestli bude někdo štědrý a dá mi port do Metinlandu. Prokopání. Co tohle to tady je? No. Jo. No, dobrý, nic. Já jdu tady za pacholkem. A počká, tady vlastně by něco mohlo být jinýho. Jezdectví. Na získání potřebuješ jednu koňskou medaili, pokud si musíš ji mít u sebe seženci a pak se vrát. Najít koňskou medaili. Pro pokračování v tomto úkolu potřebuješ koňskou medaili. A kde ji mám asi sehnat? To bude asi to. To bude asi v opičím dungeonu zase. No, hej. To bude asi v opičím dungeonu zase. Takže já tady na mapě dám, ať běží sem. Aha, počkej, tady v tomto zase nefunguje. No nevadí. Takže pokud to tak všechno dobře znám, tak bychom měli do opičího dungeonu pro jednu medaili. Když... No, jo, asi jo. Já právě teďka vůbec nevím. No, uvidíme. Takže já udělám střih a až tam budu, tak se ozvu. Nazdar lidi, já jsem zpátky zase a teďka než jsem zapnul natáčení, tak mi padla koňská medaile. Takže ji tady máme, takže super, jsem spokojen. Takže jsem fakt rád, že mi to tady padlo. Já jsem prostě jen tak přišel, že jo, zabil jsem si jednu skupinku, říkám, nic mi padne určitě, takže... No, takže jsem šel na druhou stranu, že mi nic nepadne, že jo, tak... Že jo. A rychle pryč, ne. Jdi, utíkej, proč to nechce jít? Dobrý. Tak jo, ale prostě jsem teďka rád, no, takže... Takže tak, takže jdeme. Takže jsem se tady ozval a... Chtěl bych ještě říct, že kdyby fakt někdo se mnou chtěl zahrát, tak mi napište, já budu jedině rád, protože rád přijmu vaše rady, že jo, když budete chtěli se mnou teda zahrát, tak si napište do komentářů, já vám dám Skype a můžeme mi zavolat. Jak chcete. No a teď se mi tady pustilo rádio, takže za to se omlouvám.
Jste to slyšeli? Ale... Mám nějaký tady, mám ty začárka, mám tady pežený pergameny, a pak tady ohnivý šípy, no to nevadí. Takže jdeme. Takže jdeme do města, běžím zase pěkně pomalu, takže zkusím si dát elíku. Když už ho tady máme. Jo, běžíme. Rychlost útoku zvýšena, cože? Ježiši Maria! Já jsem si dával na rychlost útoku. Já jsem blbec. Já si mám dávat tenhle elík. No, hned to běží rychlejc. Takže můj mega fail, úplně totální. Jsem slepý, úplně debilní, protože já jsem si dával zelený elík na rychlost. Který přitom on je na útok, že jo. Vidíte, že jako nehrál jsem ho hodně dlouho ten Metin, takže to fakt omlouvám za tenhle fail. No, těch failů bude, já si myslím, že víc. Tak jdeme. Ten díl bude takový trochu nudný. No, nevím, snad ne. Takže, a jdeme za pacholkem. Tak. Jezdectví. A jdeme na to. Začít úkol. Zabít 30 divokých lukostřelců. No. Zabije divoké lukostřelce. Zbývá čas. No, trvaně. Musíme utíkat rychle. 30 divokých do 15 minut. A už mi to ubíhá 4 minuty, tak. Divoký lukostřelec, ježiš, to je kdo? Ježiš, ty jsou tamhle někde, ne vzadu tady. Nebo tam někde. Já vím, kde to je. Jo, to jsou takový ty silnější. No, uvidíme, jestli to stihneme. Takže jdeme. Teď jsem si dal to na rychlost, tak bych mohl běhat rychlejc. Pohybu zvýšena. Takže budeme se snažit to udělat. Já myslím, že jsou někde tamhle vzadu. Tady někde jsou, já jsem tam vždycky byl, ale nevím, jestli vůbec budu dávat, jako jo, oni jsou docela dost těžký a ještě na můj level. No snad jo, no, snad to ještě stihnu do toho času. Já jako třeba někdo aby mi pomohl, no, ale uvidíme jak to dáme, ještě tak musím ještě dropnout jednu medaili. Což bych nechtěl už. Tak, jdem. Utíkáme zabít. Tak, nevím, o čem bych povídal. Nevím. Jenom bych řekl, že tady už někde musí být, sakra. Kde jsou? Svině jedny. Kde jsou? Tamhle divoký lukostřelec. Takže nasadíme auru a zkusíme ho dát. Já zkusím zautočit tamhle na toho, ten je samostatně, takže bych to mohl eventuálně dát. Jako asi samostatnýho lukostřelce, nevím kolik má teďka životu, protože na to nevidím. Ale samostatného má nějaký buglej, takže asi nic. Tak co ty šmejde? Jsi buglej nebo chcípneš nebo jako co? Jo, chcípnu. Enko 29, super, takže jdem na to. No snad si je vem tady. Já, on mě omráčil ten hajzl. A někdo tady u mě zvoní, takže já se musím podívat, kdo to je, ale musím do těch pár minut zabít. Já se podívám. Nevím, kdo to je, ale chvátám na tohleto. Se podívám. No, někdo cizí, takže... Pardon. Animátor, rychle musíme stíhat dál, než nás tady někdo zabije. Takže... A hlavně jich zabít 30, že jo? Už mi uběhly asi 4 minuty, ale byl jsem jich pár. Asi jenom 2. Protože tady ty šmejí mě štvou. Tak. Pojď ty. Tak.
Musím tady silný divoký, já nevím, jestli se počítají tyhle ty taky, já nevím. Uvidíme. Jo, jenže ty mě ubírají, to je hrozný. Ne. Kolik jsem jich nabral, sakra, ne. No, dobrý. 27. 26, jo, počítej se taky. A musím na chvilku pryč od nich, protože mám málo životu. O nic musím na ní zautočit, tam jsou dva. Teďka někdo ukončil hovor. No, to byl kámoš. Spíš. No, někdo píše. Takže nevadí, takže jdeme zabít tohle. No, teď nespamují třeba, klidně, to je úplně uprdele. Počítá se nebo ne? Je, nepočítá. Ty jo, to je svíně tohleto. Takže. Pak musíme teďka rychle zabít. Proč mi to ne... Jo, už se mi to počítalo. Musíme rychle nacházet ty divoký lukostřelce. Jsou většinou takhle sami, ale někdy jsou ve skupinkách, no. Tak. Rychle zabít, tak. A rychle pryč. No, teď jich po mně jde milion, trilion. A došly mi elíky na manu, což vůbec není dobré. Nedostatek mobil, mám tady nějaký malý, nemám vůbec, žádný. Tak a teď rychle divoký lukostřelce. Tak, 1. 2. Druhý, ty já to nestihnu. Já se bojím, že to nestihnu. O 48. Tak a ty pojď, ty jaký chcípneš. Sice nepočítáš, ale chcípneš. O, jsem věděl přesně, že je ve skupince. Ty jsou tady všichni, jak je také hezky umlátím, pod sem, tak. Co ty tady? Hele, zlatá pokladní, super. No, když máme tak ničemu, už mám klíč. Tak, a rychle zase nějakýho divokýho kostra je něco. Tak, zatočit. Už je mrtvej, 19 jich zbývá, to musím stihnout, tak. Musím pozabít tyhle ty ostatní, co mě tady štvou. Pojď sem, už jdu. Tak. A jdeme na další. Já nevím, divoký lukostřelec, tady je jeden, tady je když tak ještě. No, tak tohle se nepovedlo. Chci se rychle obnovit. Máme jich už skoro půlku zabitých, ale fakt, tohle to je hrůza a děs. A jo. Takže dáme rychlost útoku. Tak, teďka už se hodí. Ale ne, brutálního velitele, ne. Ne, pane bože, za co? Já to nestihnu, protože mě tady ten debžot normálně zabíjí. Ne, tohle fakt ne. Takhle pryč od něj. Už si mě nevšimne už. Tak dobrý, jsem teďka od něj docela dál. Myslím, že jsem nemusel všimnout. Já teďka jdu někam, teďka si ještě dám tenhle ten elík. Musím to stihnout, to není možné, abych to nestihnul. Divoký lukostřelec, na něj. Tak, to je vončo. Přesně takhle. Jak nemám ty elíky na manu, tak je to ještě horší, protože nemůžu dát kouzla. Čepel z dračího boha, teda jsem, neumím ani vyslovovat, kurňa. Dělej, musím mu zabít tohle. Tam není 2 kouzla, tyjo, kdyby byli samotní třeba ve skupinkách, tak je v pohodě dám, ale tyjo, když oni jsou furt s někým, tak to je... Tak kde jste? Tady je další. Další pán na holení. A pán byl sám, tak to se divím. Tak 15, máme půlku za sebou a půlku času taky za sebou, takže... Šajze, zase sklár šajze. Tak další musíte někde být.
To je všechno silný divoký a to já nemůžu třeba, a potřebuji divoký lukostřelec. To je on, to je on, to je on, to je on. Jsem trochu dál od nich. Tak, dělej, zabij, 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 zabij. Tak, pojď, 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 jdeme na to, jdeme na to. Rychle, další divoký. Teďka se musím soustředit na hraní hlavně, protože já nechci získat další medaily zase. To musíme dát, takže pojďte. Nedostatek MB, no, co jsem si mohl víc přát. Dlouhý meč, no, k čemu mi to je. Já potřebuji hlavně teďka zabít tyhle ty lukostřelce. No, tak pojď. Mrtvej lukostřelec, už jenom 11, pojďte. Je někde další lukostřelec, už no silný, ne, teďka ještě nemůžu běhat, tak to je skvělý. Mám 5 minut a mám jich zabít 11, takže jako fakt úžasný. Takže tak, to je ončo přesně. Teď ho rozsekám. Pojď. Ty vole, ještě ho nedám ani, ne? Dobrý, dal jsem ho. Takže dáme Jamže si šaulu. No nic. Tak a jdeme na ně. Tak. Další mrtvej. Ne, dáme brutální velitel, rychle pryč. No, už jde po mně, to je skvělý tohle. Ne. Ten mě zabije na jednu ránu, jako. Ten mi to zase stěžuje, to je další chuj, který já tady nechci. Zběhnu se tady zabít. A, tak budeme zdrát, no dobrý, on za mnou zatím už nejde. Tak pojďte, mám nějaké jelíky na manu, nemám nic. Co to tady mám? O 91 to tady padá, jo, tak to super. Jen kolik, 8 ještě jich musím zabít. Za 4 minuty, jak to mám asi stihnout. To je nějaký. Pojďte, divoký, tam je divoký lukostřelec. Tak, pojďte. Točení. Super, další dole, jdeme dál. Silný. To je někdy divoký tamhle, teďka tam zabij dolů, tak já zabiju tohodle. Pojďte, 7 a 3,5 minuty. Pojďte, to musíme dát. Teď další. Tady nikdo není už, jsou samý silný. Divoký lukostřelec tady. Rychle healovat, furt. Nepřestat se healovat. Musím chcípnout hlavně. Musím dostat co nejdřív to další kuličku, protože aby se mi obnovila mana, tak super. Už jenom 5 a ona to necelý 3 minuty. Divoký lukostřelec, super. Tak. Jdeme na to. Pojďte, no, už jsem tady. Tak dál jdeme, rychle. Už máme jenom 4. Potřebujeme zabít, jenže teďka ještě najít, jo, kde jsou. Haló. Divoký tady je, jeden. Pojď. A další pán na holení, kde pak je, tamhle je další. Tak. Už jenom 2. Musíme dát, pojďte. Pojďte, kde je nějaký divoký? Tamhle, ne, to je silný divoký, ne? Máme divoký lukostřelec. Pojďte, pak ještě jeden, a bude to. Ještě jeden. Tady ten. Je to tam. Tak, jezdecký úkol splněn. Zde je tvůj koň, který si ho můžeš zavolat pomocí jezdecké, ten se nezapojený zvěří, musíš nakrmit mrkví. To bych ještě musel mít.
že super máme koně. Super, aspoň, že máme toho koně, tyjo. Už jsem chtěl udělat předtím, ale nevadí. Tak, no, dobrý. Tak. Já bych se s vámi tady chtěl rozloušit u tohoto videa. Takže máme koně, máme 27 level, takže do příštího dílu něco se udělám. A takže já se s vámi loučím, takže čus čus.